jsme v podání Anny Marie Kosterové a komorního orchestru slyšeli koncert pro flétnu a housle C-dur z pera barokního skladatele a houslového virtuoze Johanna Gottlieba Grauna. Krásný dobrý podvečer, vážení posluchači. Vítám vás na církevní konzervatoři německého řádu na tradičně netradičním absolventském koncertě. Je mi velkou ctí, že mé kamarádky a kolegyně vložili do mě důvěru a já vás mohu na dnešním koncertě provést. A kdo jsou vlastně ony zmiňované kolegyně a kamarádky, a taky především dnešní absolventky? Anna Marie Kosterová z houslové třídy magistry Marcely Foltisové. Hana Suchá z pěvecké třídy magistry Kataríny Jordy Kramolišové a Johana Pazderová z pěvecké třídy magistry Barbory Baranové. Vzhledem k tomu, že dnešní koncert je doslova napráskaný, můj prostor k přebreptům nebude vždy dlouhý. Za okamžik se nám na pódiu objeví Johana Pazderová, která se předvede v písňovém cyklu polského skladatele Mieczysława Karolowicze za klavírního doprovodu magistry Kamily Chmelové. Poté uslyšíme první a druhou větu z koncertu pro housle a smyčcový orchestr arménského skladatele Alexandra Arutunjana za orchestrální part v úpravě pro klavír se ujme magistra Kateřina Ondrušíková a houslového nikdo jiný než Anna Marie Kosterová. A jako poslední v tomto bloku se nám představí Hana Suchá s písňovým cyklem Romance skladatele Sergeje Vasilijeviče Rachmaninova. Přeji vám příjemný poslech.
Thank you.
Jak by se dala asi tak charakterizovat tato trojice? Uvedu příklad. Johanka vypráví Hance nějaký přísně tajný drb. Zpravidla takový, o kterém už polovina školy ví. Na konci přísně tajného příběhu Johanka Hance klade na srdce, aby to opravdu nikomu neříkala. Poté je chvilkové ticho a Hanka se jen ujistí, ale Aničce to říct můžu, ne? Takže, tato téměř svatá trojce na konzervatoř nastoupila do školního roku 2016-2017. Hanka do té doby navštěvovala základní uměleckou školu Zábřeh v oboru hra na klavír a zpěv. Johance se dostalo hudebního vzdělání v oborech housle a zpěv na základní umělecké škole v Jablunkově. A Anna Marie? Tak ta dochází ke své pedagožce houslí od 6 let. A jak sama říká, je to taková druhá mamka. Holky se pravidelně aktivně účastní přehlídky s názvem Máme rádi baroko a také letní školy barokní hudby v Holešově a k baroku chovají velké sympatie. Proto bude následující blok věnován tomuto období. Johanka se za doprovodu ansámblu nechá vést v altové árii Johanna Sebastiana Bacha s názvem Komm, lejte mich. Hanka nám od stejnojmenného autora rozechvěje tóny sopranovou árií Jak se chvěje. A poslední skladbu tohoto bloku musím uvést trošku odlehčeněji. V poznámkách, které mi holky zaslaly, bylo u této skladby psáno Georg Friedrich Händel, pomlčka Johanka, závorce plus Hanka Štěk, konec závorky. Abych vám to, milí posluchači, objasnila. Uslyšíme obě ve skladbě Hence, Hence, Iris, Hence Away z oratoria Semele. Hanka se zhostí interpretace recitativu a Johanka interpretace árie. Po této skladbě bude krátká pauza. Přeji vám příjemný poslech.
Let us fall.
se zmiňují plány do budoucna našich absolventů. Mohu vám prozradit, že všechny tři míří na vysokou školu. Ovšem, to není tak zajímavé jako to, co jsem se původně dozvěděla, když jsem se ptala, co teda plánujete do budoucna, holky. Hanka si u mě poposedla na gauči a konstatovala s upřímnou samozřejmostí, no pět dětí. Načež se mírně udivem pootevřela ústa a Anička na to hned pohotově reagovala slovy, no já to taky tak vidím na pět. Na tohle už se moje ústa byla udivem dokořán a se strakem jsem upínala zrak k Johance, která reagovala. No jako, já neplánuju, ale tchyně mi plánuje 6. Takže s budoucností je to takové nejisté. Každopádně za sebe doufám, že zvolím tu vysokou. A mám velice žhavou zákulisní informaci. Anna Marie Kosterová je již přijata na vysokou školu. Solově zahraje partitu číslo 2 od Johanna Sebastiana Bacha. Dále uslyšíme Johanu Pazderovou, která zaspívá píseň S novom vjosnom Věčislava Karloviče za klavírního doprovodu magistry Kamily Chmelce. A v podání Hany Suché zazní dvě písně Claude Debussyho Noc hvězd a Galantní večírky za doprovodu pana doktora Sedlára. Přeji vám příjemný poslech. Thank you.
Thank you.
Vážení posluchači, pomalu, ale jistě se blížíme do finále. Chtěla bych vám jménem vedení a pedagogů Církevní konzervatoře Německého řádu poděkovat, že nám zachováváte přízeň a navštěvujete naše koncerty. Jsme nesmírně vděční, že vás můžeme naší hudbou těšit. Před námi jsou poslední dvě čísla. Románc F-moll Antonína Dvořáka uslyšíme v interpretaci Anny Marie Kosterové. Doprovodu se zhostí magistra Kateřina Ondrušíková. A jako poslední uslyšíme árii Lindy z operního melodramatu Linda de Chamenois v podání Hany Suché za klavírního doprovodu pana doktora Sedlára. Thank you.
Thank you.